Tak. A jsme zase tady. Stejný hadry. Stejný datum. Stejný datum, akorát, že ono kde. Tak to furt posraný koryto. Ještě z Loňska. Co teď jako, zase to zaklapnu, jo. Ještě z Loňska, jo. Ale mě to nedali zase nikam. Na to. No. Ty vole, to je těžký, ty vole. Dělej. Pičo, jak ho něco řachlo, ty vole. Jo, to byla štětka, jaký jsem jo. Nechci po cigáru, ty vole. Dělej, na to se vyser teď. To nebylo těžký, když tam nebylo. Já jsem na to. Hele, kdyby to nebylo těžký, když tam je o 2 dávky víc než loni. A co mám vůbec níst, ty vole? Ten spodek. Ty krávo. Tak teď. Co to tam je, ty vole? Co tam je? Ta voda tam To je byla. voda vpravo. To mám dát do prdele. No, necákej s tím tolik. No, prdele, to je tam močka. Co to je, ty vole? Je to... Ty krávo. Takže Hoši. To všichni slyšej. jako taška zase. Dělej, kafe to. Tentokrát s tou kafe. Nenechá, počkej. Klíče máš? Já si musím dát dostávku. Klíče. Ty vole. Pane bože. Zapálej. Vem ty klíče tady z těch dveří. Napiju se. Klidu. Fuj. Tyhle ty myslíš? No. Zadá, jestli to uděláš na první pokus, jak loni. Ty vole. Dneska ti dávám tak 6. Dneska to vypadá spíš na to, že s těma hovnoma polivu. Jo, na první pokus myslíš ten zámek. No. Vole, rybáři tady, ty vole. Ty budu koukat. Dělej. Budu koukat, až jim tam přečtu. To je těžký, ty vole. Až jim tam místo kapříku že bobek. Hovno. Hovno. No, hovno. Má tady parádní, co to je, ty vole? Proti vodě. Ty vole. To je asi jedno, ne? Který klíč jsem to ne? Já bych to nejradši vzal a hodil tam odsaď s tím plastem. Vole. Jo, tak. No tak dneska, tentokrát ne. Ty říkám dneska to je na hodinu. Ale mám? Ty píčo. Na druhé, jo. Na druhej. Ježišmar. Je to vážu, vole. Ty vole, sice. No, tam půjdu se vyserat vedle toho. No já nechci vidět, co z toho vypadne. To bude prdel zase. To bude teda mazec. My tam. Tam po mně čočková. Je to nějaká škola, nějaký kuřecí. Protože tam je nějaká ta pomazánka. Pomazánka zírová. Sírová. Tady pojď na to auto. Ale koho, ty už si ho to říká, vyloženě. Ty vole, tady za ten kompost. Jdeš až tam na kraj. No ty vole, to je hnůj, ty vole. To je hnůj, tak tam- po hnoji, ty vole. Tak tam chodíš dál. A nej, to není hnůj. Mám Pojď v hoven tamhle už. A tak vidíš toho? Neřvi dáme se, vidíš. Počkej. Už to byli na záda. Pojď si tam. Ne, teď. Počkej, hodím to. Ty vole, já se úplně bojím to otevřít, ty vole. Tady to nejde té strany. Já se úplně bojím to otevřít, normálně. Oni se netlo. Tak to natáčí zblízka. To dej přímý závěr. Já jsem na 5 To bude překvápko. Teď je prachy ze zvyšku. Krávo, co si
Kdo to teď má vylejvat? Ale dělej, protože už mě to kope zase. Já se jdu do kouři. Do kouři. Ty píčo. Nic normálně většího kalibru, ty vole. Dělej, natáčej, co vole, já to budu tady. No tak to jsem zvědavý, to se koukám. To je smrad. Ty vole. Jen si tu taky... Bude koukat. Je škodná nějaká, ty vole. Plí. Ježiš, tady to spadlo. Já to sbírat nebudu, teda to ti garantuju. Tohle je těžká práce. Tady máš to víčko. Tohle je těžká práce. No ty vole, podívej, počkej, ukážeš ten přímý záběr dovnútra. Vypěj to. Vypěj to, prosím. Prosím tě, vypni to.